No a ty jsi byl vyfocený s Hamáčkem v baru, jo? No, já jsem byl v Excentric klubu s Hamáčkem, jsem tam potkal a mě gratuloval a já jsem byl vyfotil na Facebooku se s panem Horákem a zrovna jako milý, jako nějakého lítou toho Hamáčka strašně, ale jako tak slušný člověk, vtipný. Milej, opravdu se mě choval vstřícně a poradil mi spoustu věcí, já jsem potřeba nějaký auditorský firmy poradit dobrý a takhle a prostě tak jsem s ním konzultoval, no a táta to viděl na Facebooku, no, říkal. Počkej, a je ti ho líto proč? Protože to je slušný chlap, solidní a řídí prostě stranu, která je zkrachovala, je bez perspektivy, je ponížená, vlastně kope si vlastní hrob, jenom se vlastně drží na... A ještě se zesměšňuje úplně na konci, prostě, je mi líto, že ta sociální demokracie tady byla 130 let a teď je konečně definitivně do prdele a do toho on čelí obrovskému vnitrostranickému tlaku. Já jsem s tebou ocestný zážitek, nebo ocestný ne, spíš dobrá zkušenost. Já bydlím v ulici s Bohuslavem Sobotkou, s bývalým předsedou vlády. Mm-hmm. A já jsem na konci té bulvární éry, volby 2014, dostal poměrně zajímavé svědectví o jeho údajné milence. A sedělo to celkem, jako bylo to, a akorát, že mi samozřejmě došlo, že asi můj jakoby, web nebyl jako prvníkom. Protože jsem okamžitě zavolal do Blesku, to jsem si, proč to nejeli vy, vy jste to už dostali první. Mě to vysvětlili, proč to nejeli, protože byly volby a tak dále. Dobrý, a já jsem teda si to připravil, já jsem ani nechtěl jako v tom utopit, já jsem spíš jakoby chtěl jako výhody nějak, tak jsem jako nabídl tiskovému mluvčímu ČSSD, který byl psím Dimon, že teda mi premiér přizná rodinnou krizi a já vynechám identitu té milenky, to se takhle dělá. A šel jsem mi cvičit tu sociální demokracii. No, jak jsem takhle cvičil, jak jsem takhle v tom, už jsem si jako připravoval, tak jsem zjistil, že mi to celý postrčil Hašek. Ten vlastně Sobotku. Ta svině. Pardon, nemám na to jediný důkaz, byl zpátky lež prý údajně. Prostě ten sociální demokracie, to je věc. Já jsem to nechal okamžitě, jsem si uvědomil, to je ten Sobotka. Takže on řídí ten stát, řídí tu stranu, teď má z korunního prince takovýho hajzla. Ne, že ti okopává kotníky politicky, on jenom zautočí vlastně na tu, jo, na, a bylo prostě, no. Takže vlastně člověk si uvědomí ten Hamáček, ještě ta ČSSD je tak jako složitá strana, jo. Že mu prostě jeho líto, no, je mi ho prostě líto, no, nemůže Babišu prostě poskok a nemůže vlastně nic, teď, no. A je to fakt jako hrozně malý chlap. Tak a tohle je náš YouTube kanál, naší noční směny, která běží na MOL TV, to znamená www.malol.tv, každou druhou středu 12 hodin živě, od 7 od večera do 7 do rána. A tady na našem YouTube můžete vidět úryvky, bonusy, takže odebírejte, všechno uvidíte.